mám poškrábaný, pokusaný ruce, to mám pořád. Takže by ty kočky na mě zaútočily, to se nestalo nikdy. Celkem mám 14 koček, 4 servaly, jednoho karakala, jednu bobkatku, jednoho pumáka, karuza, a zbytek jsou různé domácí kočky různých plemen. Já je prostě miluju. Moje šelmy jsou mý děti. Tak z mého pohledu život s šelmama je život jak v americkém muzikálu. Je to krásný život, božský. S těma zvířatama žít je takový soulad s přírodou. Oni vás bezmezně milujou. Jmenuji se Ivana Čákorová a miluju kočky. Můj sen od asi 15 let bylo mít černou pumu. Černá puma neexistuje, byl to nějaký Levhart, kterýho jsem viděla, a byla jsem úplně zamilovaná do té kočky. První zážitek byl, já jsem vůbec nevěděla, co o to mám čekat. Já jsem myslela, že když uvidím kotě servala, takže mě pokouše, že bude agresivní, že bude nezvladatelný. Ale musím říct, že opak byl pravdou, že servalí a karakalí koťata jsou božský, mazlivý, zlatíčkový. Vůbec to nebylo, že by bylo nějaký jakoby nesnášenlivý nebo nepřátelský. Nehody, samozřejmě. Nehody se stávají. Dneska, když jsme natáčeli s Matýskem, tak jak po mně vyjel nohama, všim jste si toho? A já jsem nechala tu ruku tak, kdybych cukla, tak mám rozpáranou ruku. Některý lidi to nechápou, myslí, že jsem blázen. Moje kočky jsou mý děti. A tenhle dům, tenhle prostor jsem koupila pro ně. To není můj dům, to je jejich dům. A koupila jsem ho proto a odstěhovala jsem se z Prahy proto, aby oni měli svůj hezký a důstojný prostor, důstojný život. Aby měli to, co potřebujou.